Tak my jsme smolně inkasovali po hrubých individuálních chybách ty první dva góly. Potom na začátku druhé třetiny šťastný odraz pro finský tým. Prostě nás dostal do velké díry 0-3. Ale já jsem hrozně rád, že kluci to nezabalili a že si prostě měli hlavu vzhůru. A myslím si, že druhá třetí třetina splnila všechno to, co jsme od těch hráčů očekávali. Měli jsme spoustu příležitostí, byli jsme hodně silní v útočném pásmu a to nás nakonec posunulo k tomu vítězství dnešnímu. Well, we played really good first period, but second period we were spectators. So I think sometimes you get lucky goals and then you have to battle it for playing defense, and we were not successful in the second period to play defense. Well, I think we got under pressure, we got too small, and their shot kept coming, and at the same time we those little winning things, winning the face-offs, blocking shots, I think opponent was better in that department, and that's why we lost.